Ahoj, já jsem Maki a vítám zase u dalšího Roblexu s Vendou. Čus! A dneska tady máme Nails Show a my si tady budeme dělat nechty. Je to podobný jako v Fashion Famous, akorát, že si děláte nechty. Já si půjdu do klasiky takhle do bílá. Já se mám černý. Na to, tohle se mi líbí. Divný. A dám si na to barevný, tyhle ty si dám. To je tak divný tohle. To je divný. Já už nevím, co jsem si tam zase dala. Jo, ty ve finále musíš jít do prostředka, koukám, nebo jo. Jakože jdeš na pódium teďko. Jdeš na pódium, světí mě v oko. A vlastně jakože je to rychlý, vypadá to, že to je strašně rychlá hra, jo. A teďka se budeme jako zkoumat, jako kdo má lepší nechty, jo. Ježiš, to je divný, hlavně jak tam prostě pochoduje jenom ta hlava s těma rukama. Počkej, tak to se musíme přiblížit, aby jsme to viděli. Je růžový s modrýma motýlkama a fialové. Jako... Nejsou tak výrazný. Ne, spíš růžový nejsou nechty moc hezký. Ne na všem, nebo takhle, růžový nechty slušejí lidem, který prostě, kterým to sedí. Ty růžový nechty tady ne, týhle no jasně, dostala 11 bodů. Růžový, modrý a fialový jako dohromady. Já to taky nemám teda nic extra, jo, protože tam si vyber za 3 barev a máš si vybrat. Dobrý, tady jasně, máme modrý, co na tom je? Se mi taky nelíbí, ne. To není vůbec ani vidět. Jo, to není vidět, já dávám 2. Já jednu, mně se to nelíbí, jak to není vůbec víc vidět, že ty modrou vidíš. A rovnou tam vidíš i body, kolik dostaneš nahoře. Jo, přesně, no. Nejméně můžeš dostat 6. Nejméně můžeš dostat 6, teďka seš ty. Když máš ten tvůj obličej, tak vypadáš fakt jak ženská. Ok, černý s modrejma nevím čím, s kytičkama. A to jsou, ne, to jsou vlačky, jakoby. Jo, aha, a co je to zlatý? Jako hvězdičky to měly být, no. Dobře, dostáváš ode mě 4, 5 nedostaneš. Ooooooh, hustý. A proč nikdo nehodnotí, proč mám jenom 5? Co to je? Já to nevím. Teďka to jsem já je mám taky hrozný, jo? Přiznám, že se nelíbí. Proč mám nejméně, když jsem to měl nádherný? Já mám bílý s oranžovejma chobotničkama a s modrýma diamantama. Kobotničky. Děsně. A já mám nejvíc. Jo, já ti dal 5. Mně se to líbí. Děkuji. Máš to lepší než tam ty. Děkuji. Já zrovna se moc jako v nechtech jako nevyznám, protože já moc jako si nechty obecně jako nedělám, protože mě to dlouho nevydrží a gelový mě sice vydrží, to je pravda, ale mě vždycky pak strašně mrzí, že musíte na ně chodit furt, kvůli tomu jinak, že pak máte jakoby ty nechty, jaké máte zbroušený, tak... Hej, tohle vypadá, akorát ty motýlky, dám ti 3. A proč tam má sakra ty sněhuláky? Ten tvar nechtů byl divný. No, chci říct, když máte gelový, tak jak vám to zbrušujou, tak pak mi vždycky líto, že ty nechty máš úplně v háji a dlouho trvá, než je zase máš jakoby v pohodě. Takže nemám moc to. A lak mi prostě dlouho nevydrží. Já nevím, co s těma dělám, ale prostě dlouho nevydrží. Ok, tady máme modrý s fialovou. S pusinkama. Jako zatím nejsou žádný, který by se mi extrémně jako nelíbily. Jediný, co tam byly, ty jak strašně moc splývaly, ty byly takový nějaký. Ale jako nebylo to až tak hrozný na to, že si vždycky musíte vybrat jako ze 3 věcí, tak ono nejde jako moc něco vymyslet. Ale jsem rád, že nejsem na posledním místě. Nejsiš na posledním, jsi na předposledním a já jsem vítěz a tady tancuju, jo? A prostě nikdo jiný se tam asi očividně nedostal, nebo nevím. Už se tam nikdo nevešel, no. A my si tady můžeme i teda dávat nějaký věci, nedej se tady třeba kupovat i jako... Maky. Právě. Ježišmara. Dokonce třeba i nový laky, já bych očekávala, že byste tady mohl si kupovat a vlastně abyste si mohli furt vylepšovat ty nechty, když takhle hrajete. Hele, fakt nevím, to ti nepovím. Ale musím se ti přiznat, že se mi strašně líbí to, co mám teď na sobě. To je divný. Dobrý, počkej, tak tady máme, vezmu si... Tentokrát si vezmu teda tyhle ty nechty. OK. Tyhle ty nechty. Teďka půjdu do té hnědý, nebo oranžový, nebo nevím. Já jdu do růžový. Nikdo neměl. Dám tomu pumpkiny. No. A dám pumpkiny do... Aby to taky nekřičelo, tak budou oranžový. Ano, dobře. Ano. A dám k tomu... Tady bych třeba nedala nic, jo, ale dám k tomu hvězdičky, protože to je jediné, co by tam... Ne, to se taky k tomu nehodí. Já dám světláka, aby to bylo vidět. Aby to bylo vidět. Tak, máš tohle. Růžový, to se ti hodí k té puse. Jo, přesně, vidíš, ta pusa je fakt hrozná, neříkej, že ne. Aha, aha, počkej, ukáž. Jo, ale to celkem jde teda, ty stimulaci vypadají hrozně. I tohleto. Kámo, tohleto sice dobře se s tím poškrábeš, ale myslím si, že to máš strašně zarychlo jako vohoblovaný, nebo... Poškrábu na zadku. No, spíš v zadku. Nebo spíš zlomený, nebo tak. Vyšťournu aspoň věci ze zadku. A co říkáš na moje nechty? No, mně to přijde, že to hrozně splývá. No to má být decentní. Jo, decentní. No jasný. Ježišmarja. Decentní halloweenský nechty. A kde máš pumpkin? No, teď tam mám ty pumpkiny. Ale to má být nahoře. Ale to tam nebylo. Chápu, že se ti tam neukazujou, ale to mě nezajímá. A to tam nebylo, tak jsem si to nemohla dát přece, to nesmyslný je. Ne. A vlastně za ty vítězství, nebo ty jsi dostal předtím nějaký prachy? 20. Tím pádem, k čemu tady vlastně dostáváte ty prachy? Já nevím, to zjistím, když tak v menu, doufám. Tak jsme vážete jenom 3, jo, já jsem si měl legraci. Určitě jsme teda jenom ve 3. Holčina má teda růžový nechty s pumpkinama a s motýlkama, jestli to vidím dobře. Tě kopčí. Jo. A jo, jako to nevypadá, vypadá to hrozně, ale dostaneš 3. Já mu dal, jej dal 1 bod prostě, protože to se mi fakt nelíbí. Musím se nechat, že teďka se mi možná u Wendy, i když vám měl předtím strašně zajímavý nechty, měl si fakt jako zajímavý nechty. Jo. Teďka jsi spíš taková jako Barbie, no. Ještě s tou pusou. Barbie s obří hubou, přesně tak. Dostaneš 4. Ale to je jenom kvůli tý puse, viď? Jo. Jenom kvůli tý puse, protože to je fakt divný. A ty sněhuláci jsou divný. Já mám takový dojem, že ta holka mi žádný body nedá. Ne, nedala ti asi žádný. Prostě to je napěst, co to je tohle? Ne, dala, 1. 1 bod, tak děkuji, no. A teďka jdu na řadu já. Takhle to vypadá úplně, že mám nějaký ty nechty, ale oni jako sedí k sobě, sice ty hvězdičky tam vůbec jako nesedějí, ale je to dobrý. Víš, co je zvláštní? No. Zatím nemáš žádný body. Aha. Dík. Dobrý, máš to tam. 5. Kolik jsi mi dal? 5. Dobrý, tak ta holka mi dala 1. No, ona svině. Chtěla vyhrát, ale moc se jí to nepovedlo. Tím pádem jsme tady všichni, já jsem dostala teda 2 stovku a fakt na tu 100 si tady nemůžeš nic koupit, sice nějaký věci na sebe, ale to jako nechceš, já bych chtěla jako nechci. Víte, kolik tady můžete mít barev? Nemůžete koupit. To je za Robux, ale... No, dokonce, takže vlastně prachy vám jsou úplně k ničemu. Máš na ty pety, počkej, můžu si koupit SpongeBoba, za Robux. Takže vlastně prachy vám jsou k ničemu. No, mně to tak přijde, jo? Úplně k ničemu. To je fakt krása. Tentokrát jdu do téhletý tmavý, ta vypadá dobře, sice ty nechty jsou tady divný, takže si necháme hranatý. Vezmu si černý nechty. Dáme na to, již jaký tam jsou tamhle. Tam je bílá, takže teoreticky na to dáme pusinky, srdíčka. Pusinky. Dáme je do bíla, no a prostě ten konec vám to úplně zmrví, tam bych, já bych je nechala takhle, co když je nechám takhle, já tím nechci procházet, když projdu prostředkem. Zkus to. Jo? No, ale aby se nestalo to, že to máš teďko, že to budeme tady čekat tu minutu 20, protože ty jsi to nedodělala. Ne, já se tamhle nemůžu už vrátit. Aha, tak to je divný. Tak budeme být jenom takhle, uvidíme, zda to projde. Tak, ale já jdu na první místo, jo? Hop, jsem tam já. Ne, nečekali jsme, takže se to dá ochcát. Dá se to ochcat a vidíš, nějaká holka měla úplně stejnou myšlenku, ale já jsem si tam nedala ty sněhuláky. Já, to je cool takhle, jak ty to černobílý. No, vypadá to dobře, takže týpko, dostáváš ode mě 4. Ty jo, ty jsi nějaká štědrá. Dostáváš ode mě 4, protože to vypadá fakt dobře. Tak doufám, že to, když já tam nemám teda nic jako ten poslední symbol, tak doufám, že mě jako nezhejtíš, že jsem tam jako nic nedala. Jako neměli by. A samozřejmě záleží, je blbý, že každý vlastně ten hráč má vždycky jiný barvy. Jakože nemají všichni stejný. Takže chápu, že prostě ta týpka v životě nevyhraje, dostane 3, budu hodná. Protože vypadá to hezky, ale kdyby to bylo v jiných barvách, tak to vypadá líp samozřejmě. I kdyby to bylo přesně, kdyby tam nebyla ta modrá, ale byla by tam ta černá, jinak všechno nechaný, tak by to vypadalo jakž tak ještě dobře. ale bohužel takhle to vypadalo děsně. Vidíte něco vlastně jako tady, akorát tahleta holka to zmrvila, že to žlutý. Ty motýlci neměly být žlutý, protože to vypadá taky hrozně. Motýlci neměly být, jo, jasně. Ty velký, takže dostaneš 3, sorry zlato. Ale dostala celkem dost bodů, se musí nechat teda chudák ta holčina přední. Prostě tady si myslím, že to je jako asi jakoby prostě o náhodě, o hodně velký náhodě. Protože samozřejmě každý chce vyhrát, jo, kdo si budeme, já bych taky chtěla vyhrát. Mám decentní neštíky, takže mi dej 5, jako jo. A když nedám? Dej. Co s tebou dělat? Vypadej prostě fakt dobře, takhle decentně, přesně nepřeplácený, už tam nic nemusí být navíc. Takový, nevím, já bych vždycky brala projekty, které jsou decentní, jednoduchý, jednobarevný, nepřeplácený. Dobře, teď jdu já. Ježišmarja, už teďka takhle z dálky to mega svítí. No právě, výrazný. Výrazný. Že zaujmeš. Zaujmeš, myslíš. Dobře, dostaneš 5, ale vypadá to hrozně. No, dostal jsem 1, koukám zatím. Ty dostali 5. Vypadá to teda děsně. Hodilo by se to k nějaký týpce, která má ráda oceán, nebo já nevím. Nemá. Ale byly jinak děsný. Zrovna oceán? No dobře, tak měl jsi tam ty chobotničky a modrý diamantíky a byly žlutý. Ale nejseš poslední, já jsem zase vyhrála. Ale dá se to ochcat. Já bych to tady ukončila, protože vlastně už jsme vyzkoušeli všechny barvy, vyzkoušeli jsme... vlastně nic jiného tam není, co tam bylo doteď, takže tak. Ale myslím si, že tahle hra má potenciál vyrůst dál něco lepšího. Protože je to celkem kreativní. Takže tak, já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme u dalšího videjka a mě už taky chybí nechty, jo. Takže tak. Mějte se krásně a čus. Čus.